Ahoj lidi, musím udělat krátkou předmluvu, abyste pochopili kontext tohoto videa. Mr. Lantros 7 přivezl tuto krásnou plazmovou řezačku neznámého výrobce se závadou, že nefunguje. Jinak ta závada je vidět až úplně na konci toho videa, jo? Takže koho to nezajímá to video, tak si překlikněte na konec a víte, o čem to bylo. No ale tak jako zvykem bylo, že jsme to začali řešit a já jsem do toho vzal kameru a nebyl natočený začátek nic. No a v první řadě jsme teda to zapojili na vzduch a zjistili jsme, že tam prostě uchází vzduch, jo, na tom odkalovači. Takže jsme to tam řešili, no a zbytek už je ve videu. Co je, tyhle, šmíráku? Už mám pomoci, už mám zaměstnance. Šmíráku jeden. Kde máš klíče? Klíče jsou ve třetím šuplíku. Jako správný zaměstnanec bys to měl vědět. Jo. Já tě majzni. Já to neumím. To je vždycky potřeba tvoje ruce. A vaš slova. Vaš slova. Jsme ve slušném kanálu. Ano. Že by? Bylo ono, že? Já nevím, bylo to povolené nějaký. Aha, takže ono to musíš zatlačit a pak to vytáhnout. Přesně. To je takzvaná rychlospojka. To neznáš? Pane Wachmeister. Koukej. Vy jste hlava, pane Wachmeister. To je všude v autech a tak. No úplně, já to mít ty v oktávce? Já to neznám. Oktávku mám, ale to neznám. A ty to budu vyzkoušet, jestli to půjde. Jo, no, to bude čet. Tak. Já tady mám vzduch, jo. Máš tam vzduch, ale nebo budu mít věcí. Teď to postavíme tu posranou letu. Kde to má letu? Tady ukáž. A teď to bude čet, ale všude. No je to zase špatný. Je to tady, vole. Já prostě koupíš novou věc a už to nefunguje. Ale hovno to není moje. Tak kde to uchází? Ty váš mě zavrhl v uších. No teď. Víš, proč jsem si zacpával ucho, když jsem to udělával? Jedno? No. Ty máš to druhý uchý? Nebo co? No, to druhý to tomu nevadí, že nejsi šikovný. Ale vidíš to? To je přenosná. No, řeže to hezky, ale ještě tam uchází vzduch. Ano, uchází vzduch. A my to povolíme. Kde máš ten bazmek? Hele, ty ho máš, nemáš. Tady povoloval jsi, dotahoval jsi. Ano. Tady. Ty nevíš, já vím. Mám. Kilorizíček neví, on má, ale neví. Ty vole, pojď ven. Co s tebou, tam bude těsnění. Taky se 14. Myslíš, že to uchází tady? Já nevím. Že vyrobí takovej, to asi taky, člověče. Jo, tak to je možný. Tak. To je na hovno, že musíš tam furt chodit. Pokus číslo 3. Tady je hadička. Pokus číslo 3. Ne, on radši půjde na druhý konec dílny, než aby tady vytáhl hadičku. Ne, máš to daleko, je to blízko. Tady to hnedka u zdroje, ale dívej. To je svině. Ale jo, tady někde. Tady to fučí zpátky. Svině. Je to choosing Andalus. To pálí to pěkně, ale tohle by mě teda, to mě vždycky štve. Mě taky. Jak to, že to tam fučí? Ty to nevíš? Nevím, tam není těsnění vůbec. Ty killeros to nevíš. Ne, nevím. Já dávám jenom kvalitní odkalovače. Vidíš tenhle? To je aspoň, vole. Hele, lidi, dívejte se. Já vám něco ukážu. Podívejte se na tu mašinku a představte si to v zelené barvě, tmavě zelené barvě. Co vidíte? Parkside. Ne, ta nemá manometr vepředu ani. Parkside. Já nevím, ale je to... Já myslím, že to dělalo stejný čínský dítě. Za stejné pytli gryže. Takže... Tady dneska tohle. Už ani dělali za peníze, prej. Jo. A ty malí? Jo. A oni jsou všichni malí. Jsem udělal, jestli to náhodou neprobl. Ale já udělám řez, radikální řez, já to odřežu tu koncu. A já bych povolil tohle. Tohle. No a podíval bych se, jestli tam není gumička. A tu ti když tak dám. Jo, ty jsi hodný. Že jo. Jo.
A nepodchází to tou skleničkou, že by ne? Těsnění. Ne, podívej se. Jo. Jo, takhle. Ty vole, detail. Je to možný tohle? Tak hele, tak na to jsem, já nemám teda tu Loctite, jo. Já jsem, ježiš, to tady není tohle. Takže napíšeme do Číny a čínský dítě dostane příště. Dostane teflonovou pásku za 7 korun. Dostane. No počkej, ale dítě, já jsem ale tu modrou objednával lidi. To jsem objednával z Číny tohle. To jsem to tam viděl, jak jsem jich objednal, tyjo. Slyšte, Kilios objednává z Číny. To oni to tam museli mít? Všechno je z Číny. Já už jdu. Už ti to. Ne, tam to nesyčelo. Dá jste na to dlouhý šrubě, mám to asi. Ne, tam to nesyčelo, tam to nesyčelo. Já to tady akorát dotáhnu. Hele. Mhm. Jsem pod... Jseš pod tlakem? Jsem pod dozorem statného Kiliose. No to třeba takový jakýsi vlacholátý, ty vole, já nevím. Ty si ti líbí světla, no. Kde? Na autě? Ne, tady u mě na dílně. Je tady jak ve dne, ale tady je on jeden, takže já to neumím. Mm-hmm. Tak ty jo, a teďka jsou zvědavý. Jak to dotáš s citem krásně, ten chlap má zkušenosti. Tým... Jsme tam mohli dát lepší svorky, protože tyhle ty dotáhneš více a urvou se. Ty mě zahambuje, to nemusou být svěřky. Jako? Ne! Ty vole! Ale počkej, už to syčí míň. Ale... Už to syčí míň. Tady! No teď ti to říkám, jestli jsou účesnili tu druhou. Tak tam je taky. A když už to dělám, tak to dělám pořádně, ne? Ty čínský děti, vole! Ty jsi se ještě nenaučil, že prostě u těch svářoček a u těch plazem to, co neuděláš, tak to prostě se stejně vysere. Já to nebudu Číňany učit. Takže pokud číslo 30? Ne. A se pojďme na ten hořák, jo? Takže. Hele. Co to je? Překvapení, nevím. Počkej. To je bonus od Číňana. To je bonus od Číňana. Nevím. Co si děláš v prdel, to je normálně difuzor do toho, do hořáku. Ne, fakt? Jo! To je, když rozděláš tu hubici, tak to je ten difuzor. A co to tam dělá? No si náhradní díl. To je, hele, to je samý tajemství, tyjo. Proč? To si někdo prostě udělal prdel z Číňanů. Jo, anebo Číňan z nás. Třeba když rozděláme tu plazmovku, tak tam budou rozsypaný někde poschovávaný díly. Ty vole, že by až fakt tak... Fakt to je normálně ten difuzor. Kilos to ví, já to nevím. To je ta keramika izolační od diesel elektroda. To jsem pršit. Jo. Tak to je dobrý, hele. Hele, není tam ještě jeden? Nevím, to ještě bude dobrý video, hele. Není. Pásku tady pro jistotu nechám. Jo. Nenašel jsi někde ještě nějaký náhradní díl? Ale já jsem se nedíval do té... Možná tam, nevím. já ti teďka nevím. Ty jsi mě tak rozhodil. Číňany. Třeba to tam jako kvůli něčemu dali, já nevím. Počkej, já to udělám rád. Třeba to je zlepšení. Takhle, to máme v jednom tom. Víš to? A takhle. A ten hořáček se mi líbí, ta rukovec se mi líbí. Nespí. Tak. Tak myslíš, že už teď? Nevím. No takhle to máš a takhle prostě opravuješ a zjistíš, že tohle je špatně. Jo. Bojíš se kouknout do něčeho dalšího. Ano, a točíš videa na 100x. No, hlavně. Děláš prdel, ne? Ty to je dole někde. Ne, tady. Je. Teď to říkám. To je prostě, hele, tu musíš udělat všechno. Ale koupíte si věc z Číny a když si koupíte věc z Číny, tak to neznamená, že je úplně nejlepší. Víš, to rozděláte a poskládáte si. Víš, co je zkrátka do sisa? Kde je? Do sisa. No, já nevím, co je siso. Dodělej si sám. Dodělej si sám. Tak tady to platí. Tady to platí, teda ty vole, no to je přesně ono, ale. Ale aspoň vidíš, jaký to já mám? Nemáš to lehký. To je prostě úplně... A ještě ti to bude ucházet vevnitř, Lantros. Nechci slyšet tohle z toho. Ještě ti to bude ucházet vnitř. Ale protože teď si přetěsnil. Vstup, výstup aha. A
šroubení teďka. No, tam by si zasloužila být normální ta, víš, už nerezová šnekovka. A tady... Ne, to nedělej, to ti uchází kolem hadičky. Kolem hadičky? Jo. A proč neřekl? No tak, nevím, se ti to dojde. Počkej, se podíváme, jestli nemám nějakou... To je už křivá, jak křivák. Hele, tady krásná. Že to je to samý. No, to jsou ty na hovno. Tady. No, to je zase malý, že? To jsou úplně... To je tak slabý plížek tohle, že to prostě urveš, že jo? A já ti říkám, že to pak ještě bude ucházet vevnitř. A to já... To nechceš prostě rozdělat, protože pak tam zjistíš, že je špatně přívodák, že to nemá zapojený ochranný pořádně. A jdeš dál. Ty jsi to musel někdy zažít. No, jsem zažil už několikrát. Takže dobře. Tak. Takže lidi, uzavírejme sázky, jestli to bude ještě někde ucházet. Myslím si, snad to bude dobrý. Nic neuzavírejte. Nic neuzavírejte a uvidíte, že to nebude ucházet. To přijde jak ta Tucson, nebo jak se tomu nadávalo tohle. Ale lidi, víte co? Dojde k explozi. Nejde. A když už to pak funguje, tak to pálí docela pěkně. No jo, držíme palce. Ano, držte. Tady i na noha, i na noha. Ticho. Tady. No. Tady. Ale ty jsi to přál, to není možné. Ale asi bych neměl lepší pátek. To jsem dělal já, ale tohle. To jsi dělal ty. To jsem dělal já. To počkej, to zase no, šestka. No, to je zase šestka, dej tam nerezovku. Takže to pak ty ho vyměníš šest těchto těch svorek. Ty nerezovky nejsou úplně levný, jako. Mhm, tak. Change. Ale nemůžeš zákazníkovi to na fakturu napsat, to bys vypadal jak největší žiďák, že jo? Když mu tam vyučtuješ na novou plazmu šest svorek. Co tě zeptá, jako proč to tam máte napsané, ty svorky? Já ti všechno ti potvrdím, jo. To je stejný, jako si odvezeš tyhle ty kleště, jo? Kleště si tady mám sbírku kvalitních kleští. Čínskej. Jo. Ale jsou mezi nima, třeba dva kusy jsou dobrý. Ale já možná na ně najdu využití. No, já si myslím. Já jsem modelář, tak to budu mít jako svěrky. Víš, ty plastový jsou na hovno. No, to je jediný, na co se to bude nechat použít. Takže, killerzičku, ale nerezová. No. A už nechci nic slyšet. Jo. Já nechci slyšet ani cvičení, ani... A smr unikající vzduch. Se tam budu normálně strčit. Dej to tam. Jako to už... Tady někde. To je už spodek, ne, ale... To už je tady. No, to je v pohodě. A to je normální. Ten kondenzát. No, to už je dobrý. Tak jo, no. Tak, jaký z toho máš pocit? Já to nemám rád, nezmě to bylo. Ty jsi to věděl. Já jsem to věděl, a to bylo úplně jasný. Ještě bychom jim teda měli ukázat to pálení, no, když už teda mám takhle roztočený video. To oni by to nepřežili bez funkční zkoušky. Počkej, jak to uděláme. Tady. Je tam vidět? No je. Máme tam 0,5. To by mohlo být. Vy jste mu opravil. Krásný no. Řez, nádhera. Lidi, teďka to voste ke mně, já vám to opravím. Zaber to. Je tam vidět? Můžeš taky přiblížit, víš? Tak já nevím. Seškilo vlastně. Jo, po mém řezu není ani opálená. Takhle se má řezat. Ne, tak budu, tak, hele, to je dobrý. A ještě tam střihneme ten původní, co přines pán. Ano, střihneme. Dobrý. Tohle přines pán, no. Jakože, že mu to nějak jako nefunguje. Čekaj.
To je krása. Samozřejmě víme, jak se to stalo všichni, že jo? To, co říkám já, když to neumíš, tak nepal do plnýho. Nebo to vy os aspoň. Tak, dobrý. Já nejsem ten pán. Logo Killeros, no to je první člověk, který dostane ode mě merch. Kdy nevíš, co je merch. No jo. Je to moje. I tvoje, ale dobrý. Moje. A tady mám tohle pravítko úplně perfektní, to chci. To mi nevadí tady, ale tady tohle. Pravítko to se hodí.